Prosím tě, všechny hlídky pod vrtulník. Máme tady dítě v lese pod vrtulníkem. Pojďte pod vrtulník. Jste poblíž, utíkáme s soudem tam. Rozumím, utíkáš s soudem tam. Posílám tam další lidi. Pro první hlídky tady vrtulník. Lidsko je stále aktivní v pohybu, ale se malinku jdeme za ním. Jsem od vás pár metrů. Už tam budu. Vrtulník ho má před čumákem vrtulník. Jo, mě máš po pravé straně. Teďko na něj míří světlotokom, jestli vidíte už na světlo, tak míříme na něj světlotokom. Mrho! Ano, vrtulník slyší, máš ho, my ho zatím ještě podržíme na kameře. Neboj, manč, neboj se. Očiště je na světě! Dobrá práce, vrtulníku. Dobrá práce.